Čau lidi, tady Doč. Dneska bych vám chtěl natočit guidu ohledně Roguny. Zase bych probral všechny témata důležitý, jako statistiky, glyfy, rotace, typy, triky, co dělat, makra a tak dále. Dneska proberu sublety Rogunu a počítejte s dalšíma dvěma videama, kde bude Assassination a ještě Combat. Tak se na to vrhnu. Roguna je relativně jednoduchý charakter, když si uvědomíte její hlavní roli. Jo. Není to prostě zabiják, který se vrhne do 10 lidí a všechny je pozabíjí a bude tam prostě po něm zůstane kupa mrtvol. Roguna tak je zaměřená na to, že si vybírá. Jo. Vy jste ve stealthu, jste neviditelný a můžete si svůj cíl vybrat. Jo. Takže když chcete zabít třeba tohodle, jo, tak víte, že si počkáte, až odejdou ostatní, až bude nejslabší a zaútočíte na něj. Jo. Můžete se zaměřovat třeba na healery, na důležitý targety, na ty nejsilnější targety, jo, ale vždycky se zaměřte tak, abyste vy měli navrch. Není to prostě žádný, všichni kvičí, jo, jak Roguna, oh, to je srabárna a tak dále. Ne, je to o skillu. Musíte si umět vybrat a když prostě nepřítel zemře a vy žijete, tak vy jste vyhráli. Jo? Je úplně jedno, co říkají ostatní, takhle Roguna prostě funguje. Takže ke statistikám. Sublety Roguna valí mastery. Mastery co nejvíc do toho naperte, protože čím větší mastery, tím větší damage dáváte z Eviscerate, což je vaše nejsilnější abilita, a potom dáváte třeba i za 150 až 200 tisíc jedním Evisem, což je opravdu hodně. Taky mastery zvyšuje slice and dice, takže mu máte delší dobu a rychleji útočíte. Následující statistika je samozřejmě crit. Čím větší crit, tím větší šance, že critku dáte, a critky jsou vždycky prima. No a hit chance, tak jako vždycky minimálně 3%, je to útočník na blízko. Když nemáte 3%, budete misovat a budete brečet. Takže vždycky. Soketujte agility, případně agility z mastery. A když nic jiného, tak když chcete zachovat prostě socket bonus, tak agility s PvP power, případně hit ratingem, kdybyste ho měli nedostatek. Ale pokud si budete kupovat věci, kde je mastery, tak většinou je u něj i hit, takže budete mít z největší pravděpodobností 4%, jako mám já, když budete chtít maxovat to mastery. Takže přejdu k abilitám. Základní abilitou Rogun je Stealth. Jo, jakmile ho máte, tak se vám tenhle ten bar změní a jsou tam všechny ability, které máte ve Stealthu. Když z něj vylezu, tak mám normálně ability, které používám mimo Stealth. Když je do něj zalezu, tak zase ability, který mám ve stealthu. Některý tu mám jednotný, abych nemusel přehazovat nebo vylejzat ze stealthu. Jo, vidíte slice and dice a tenhle heal, tak prostě ty mám i mimo stealth. A ve stealthu se hodí taky vzhledem k tomu, že máte premeditation, ale to ještě proberu. Důležitá věc, Rogu jede na energii. Energie se vyplácává v průběhu boje, používáte ji zase na různé ability, něco jako War Rage, tak prostě vy používáte energii, jo, použijete ji na ambush a nabíjíte si přes ní combo pointy. Jo, jak jste viděli tady, což vám za chvíli ukážu, za 9 vteřin, tak combo pointy jsou druhá věc důležitá u Roguny. Jo, vy využíváte energii a následně combo pointy. Teď nahodím na nepřítele dva combo pointy, vidíte, tady dva. Jo. Čím víc combo pointů na targetu máte, tím silnější jsou věci, které combo pointy spotřebovávají. Například stun, tak jak vidíte tady, jeden point jsou 2 vteřiny stunu, 5 pointů 6 vteřin. Jo. Eviscerate, 1 point 20 000 damage, 5 pointů 104 000 damage. Takže vždycky, když chcete použít ability, které spotřebovávají combo pointy, snažte se je používat, když jich máte 5 nabitých, protože jsou ty ability potom nejsilnější.
Samozřejmě, když chcete nahodit třeba nějaký krvácení, aby vám neutekla Roguna nebo tak, tak stačí i jeden combo point, jo, nebo případně heal taky, stačí to. Ale když budete mít chtít mít plný efekt, tak vždycky 5 combo pointů. Takže nejdřív proberu ability bez stealthu. Hemorrhage, ježiš, to je název. Dáte instantní ránu, není to až takovej damage a zároveň nahodíte krvácení za 50% tý rány, co dáte. Když máte equiplý dagery, tak ten damage je procentuálně větší. Jo, když oproti tomu, než když máte třeba nějaký swordy nebo meče. Takže sublety vždycky jede v dagerách. Jo. Jenom combat, tak ten jede prostě na pomalý one handy. Takže dáte damage, krvácení a dá to jeden combo point. Jo, takže když to dáte pětkrát za sebou, nabijete 5 combo pointů a můžete je využít. Kidney shot, ten když použijete, ukážu. No, teď jsem omylem vyskočil do oken a ještě k tomu jsem omylem dal blind. Když ho použijete, dáte stun na 6 vteřin. Vidíte, stun nejde dispelnout, takže ten stun bude mít celou dobu nepřítel. A je to docela dost nepříjemný, no. Jakmile vás stunuje Roguna, nejde to nějak dispelnout a nedá se s tím nic moc dělat. Eviscerate, tak to je nejsilnější abilita u sublety Rogun. Naběhnete. Nabijete si combo pointy a dáte Evis. 353 000. No. Nabijete ho znovu a dáte Evis. No, samozřejmě v PvPčku je to redukovan, tady na tom jsem to jenom předved, abyste věděli, kolik to plus minus dává. Shiv. Zajímavá věc, zajímavá abilita, když ji použijete, odstraníte z nepřítele nějaký rage, nebo enrage teda. Takže když var třeba chytne enrage a má zvýšený damage o 10%, použijete shiv a odstraníte mu ho. Mimo to, to nahodí váš non-lethal poison a s lepším efektem. Poisony, ty vám vysvětlím rovnou, ať se toho zbavím, jsou to jakoby buffy jenom pro vás pro roguny, který vylepšujou různý, nebo nevylepšujou různé statistiky, ale dávají vám nějaký bonus navíc, který se hodí a nepřítel z něj bude špatný. Takže lethal poisony jsou dva. Je to deadly poison a wound poison. Deadly funguje jako dotka a klasický damage. Když si ho dáte, tak uvidíte, že tady máte buff. Jo, a máte šanci, že dáte nějaký nature damage, nějakých 53 tisíc. Ne, instantně dáte jenom 7 tisíc, 53 tisíc je potom ta dotka. Instantně dáte 7 tisíc damage, navíc, když sekáte, a ještě to nahodí na nepřítele dotku, jo, což je 30%. Takže je to šikovný, zase proti steelterům. Jo, cokoliv, co má dotku, tak se to hodí, ale když jdete třeba proti healovi, který si to může dispelnout, tak to až tak účinný není. Proti healům a targetům, co mají s sebou healera, tak bych určitě doporučil wound poison. Jo, dáváte nějakých 7500 damage, šance je zase 30%, že ten damage dáte, a zároveň snižujete nepříteli heal na něm o, asi o 10%. Já se schválně podívám, protože teď si nejsem úplně jistý. No, healing effect, no, to jsme se toho dověděli. Prostě mu redukujete heal na něm, což je paráda, jo. Každá redukce healu se vždycky hodí, jak v arenách, nebo BGčkách, tak prostě i v PvEčku. No, i když tam vlastně heal žádný není, takže v PvEčku skoro vůbec. Potom tu jsou non-lethal poisony a ty se používají s tím shivem. Je to crippling poison, když ho dáte, tak máte šanci 50% na každý úder, že zpomalíte nepřítele o 12%. Tenhle se skoro vůbec nepoužívá na max levelu, protože vy to máte jako bonus z PvP setu. Jo, tady je, že jakmile dáte non-lethal poison, tak zároveň dáte crippling poison. Takže vy si můžete dát tenhle ten, který zase má 50% šanci, že ho nahodíte, a
Když ho nahodíte, tak snížíte casting speed o 50% nepříteli. Jo, takže kásteři ty z vás nebudou nadšený. Jo, a zároveň, když ho jakoby máte a máte PvP set, tak nahazujete i ten crippling zpomalovací. No, takže nejen, že zpomalíte nepříteli cast o 50% na 10 vteřin, jo, v PvEčku je to 50%, na playerově jenom 10, i tak to bolí, tak zároveň mu zpomalíte pohyb o 50%. No, tady máte napsané ty shift efekty, když to použijete se shivem, tak dáte o 70% snížený speed, jo, a tady, když to použijete se shivem, tak se zvýší cast time dalšího spellu o 100%. No, takže když to použijete, shift na healera a on má heal za 2 vteřiny vykástěný, tak ho bude kástit 4 vteřiny. Jo, a to fakt z vás mít radost nebudou. Takže to jsou poisony a ta shiva, která s nima funguje. Dále je tu gouč, ten je skvělej. Dá se to použít jakoby interrupt a zároveň takový sleep. Použijete ho na nepřítele a 4 vteřiny nemůže nic dělat. Samozřejmě funguje to zároveň teda jako ten sleep, že jakýkoliv damage tak to prolomí. Jo, vidíte, zautočím. Hned je to pryč. Ale je to skvělý na kontrol. Jo, skvěle se s tím kontroluje. Máte to každých 10 vteřin a na 4 vteřiny nemůže nepřítel nic dělat. Když to máte namakrovan jako já, tak to můžete házet na fokus a máte prostě bombastický kontrol. Takže. Další tu máme distrakt. Ten se vesměs už tolik nehodí. V PvPčku se dřív hodil, protože jste ho použili a nepřítel se otočil tam, kam vy jste chtěli. Takže například tady jel nějaký alík, jo, vy jste to hodili sem. A on se otočil na vás a jel směrem k vám a vy jste ho potom sapli. Bylo to skvělý, teď už je to spíš použití v PvEčku, použijete to a na pár vteřin ten mob čumí tam, kam jste to hodili. Já to mám ještě glifflí, takže to vyhodí takovou stupidní figurinku. Můžete tím odlákat někdy pozornost nějakého hráče, ale většinou vám na to neskočí, na takovouhle hovadinu. Tak, sprint, minutový cooldown, 70% rychlost na 8 vteřin. Spustíte, běžíte. Tak, tady je backstab. Když ho použijete, dáte velký damage a zároveň dostanete combo point, ale má to jednu. Má to jeden problém, můžete ho použít jenom ze zadu. Jo? Musíte útočit ze zadu na nepřítele. Jo? Takže když je takhle před váma, tak vy prostě ten backstab nemůžete použít. Jo? V PvEčku, takhle když na vás je mob, tak ho nevyužijete, dokud mu nedáte stun. Jo? Takže mačkám jako závod, ne, backstab nedám. V PvPčku, tak prostě celou dobu se musíte snažit odstranit, nebo celou dobu se musíte snažit být za nepřítelem, jo? Za supku. Protože ten backstab tak je hodně silný a je to váš hlavní nabíječ combo pointu. Jo? Ten Hemo tak jako dává právě že slabší damage a spíš je to, že ho použijete jednou, abyste měli nahozen to krvácení a potom spamujete backstab. Jo. Když to neděláte a používáte jen ten Hemo, tak vůbec skoro nedáváte damage, takže to za nic nestojí. Další věc, Trick of Trade. Když ho použijete na spojence, tak v PvEčku na něj přehodíte na 6 vteřin veškerý vaše agro. To není tak důležitý. Jakože zvýšíte o 15% damage veškerý, který váš spojenec dělá. Takže v aréně hodíte to na vašeho spojence, jo, a jakmile začne útočit, nebo začnete útočit vy, na 6 vteřin máte oba dva zvýšený, nebo jenom on, zvýšený damage o 15%. Je to skvělý, ale spousta rogů na to zapomíná, spousta rogů to nepoužívá, jo, protože si myslí, že se to používá jen v PvEčku. Není to pravda, je to hodně silný a musíte ale vědět, jak se to samozřejmě používá. Slice and dice, zase stojí combo pointy, můžete ho mít až nějakých 36 vteřin a zvýší váš attack speed o 72%, což je opravdu hodně. Jo, já vám ho tady nahodím.
jo, 72%, a zároveň, jelikož hraju za subku, tak mám pasivku, že mi to každý 2 vteřiny nahodí 8 energie. Jo, to je nejsilnější záležitost Rogun. Jo, vy prostě nahodíte si Slice and Dice a rovnou vám to hází 8 energie každý 2 vteřiny, takže prostě energie máte furt. Jo. Je to ale jenom u té sapky. Recuperate, tady to je zase Heal Rogun. Je to největší sviňárna v arenách. Vy už máte málo HPček, zalezete do Steeltu. A jelikož máte Premeditation, což je, že můžete každých 20 vteřin nahodit dva combo pointy, jo, takže já je nahodím i ze Steeltu, tak můžete použít ten heal. Jo. Takže pokud jste se někdy divili, že Roguna najednou vylezla ze Steeltu a měla zase full HP, jo, je to tohleto. Každý 3 vteřiny 5% HPček. Jo. Zase si počká třeba 20 vteřin a nahodí to znovu. Jo, 3, 2, 1, bůh. A zase healuje se. Jo. Tím pádem prostě stačí pár vteřin pro Rogunu a dohýluje se bez problému do full. Další ability Shadow Walk. Když ho použijete, zvýší se vaše efektivita steeltu na 6 vteřin. Je to většinou, když bojujete třeba v duelu proti Rogunám, nebo se snažíte vyhnout nepříteli, aby vás odhalil. Použijete tohleto a váš steelt je silnější na 6 vteřin. Takže je složitější vás odhalit a vy mezi tím můžete odhalit nepřátelskou Rogunu. Smoke bomba, neskutečně ošklivá věc, nemá ji nikdo rád a málo z těch Rogun, co teď hrajou, tak ji používají, nebo ne používají, ale umí používat. Když ji hodíte na zem, sníží to v té smoke bombě, vidíte v tomhletom okruhu, damage do vás o 20%, ale nejdůležitější věcí je, že na 5 vteřin je tu tenhle oblak a v tom oblaku, když vy držíte nepřítele, jo, ten nepřítel je řekněme tady, jo, a jeho healer je tady, tak když je v té smoke bombě, ten healer ho nemůže healovat, protože ho jakoby nevidí. Jo. Když je ten healer zároveň s ním v té smoke bombě, tak ho healovat může. Jo, ale když je ten healer mimo smoke bombu, tak nemůže nic. Takže většinou je to tak, že nepříteli dáte stun, hodíte smoke bombu a v té smoke bombě během těch 5 vteřin tak ho zabijete, než ten healer stihne doběhnout do té smoke bomby. Nebo většinou ten healer tak má prostě nějaký kontrol a nemůže se k vám dostat. Shadow Dance, abilita jenom pro subky a proto je sublety tak silná. Každou minutu na 8 vteřin můžete používat ability, které můžete jinak používat jenom ve steeltu. Jo, takže ty nejsilnější ability, jako je ambush, jo, cheap shot, garrote, tak prostě můžete používat i mimo steelt. Jo. Já vám to předvedu, tady jsou moje nesteeltové ability, když to použiju, tak tu mám zase steeltové ability svoje. Jo. Perfektní věc, využijete ji pořád, můžete ji třeba použít, stunnout nepřítele, použít a spamovat ambush. Ambush je prostě nejsilnější záležitost u té Roguny, jo, a útočí se ze zadu a ze steeltu. A vy tohle můžete teď spamovat a tady, když použijete Shadow Dance, tak je ambush o 20 energie levnější. Jo, jinak stojí 60 energie, teď by vás stál 40 energie. Jo, takže ho spamujete a úplně vymažete nepřítele z mapy. Rapture, nabijete combo pointy, hodíte ho, dáte krvácení. Jo, vidíte, nepřítel má krvácení, tiká to na něm a postupně umírá. Tak, Evasion. Skvělá věc, když ji použijete, máte 100% dodge. Nikdo se do vás netrefí, kromě Variora, který má overpower, jo, a samozřejmě spely na vás fungujou, jo. Ale... Nebo teď si dokonce nejsem jistý, možná, že taky ne, ale nejsem, no, musím to ještě otestovat. Každopádně 100% dodge, naběhne na vás var, hodíte tohleto, nebo prostě kdokoliv jiný, hodíte tohleto a oni se do vás po tu dobu netrefujou. Shadow Blades, je to burst Rogun, dalo by se říct. Když ho spustíte, na 12 vteřin vaše autoataky jsou jako shadow damage, jo, takže je to, dalo by se říct, silnější.
A jakýkoliv věci, které generují combo pointy, jako je hemo, backstab, ambush a tak dále, tak prostě dávají combo point navíc. Jo? Takže spustíte Shadow Blades a místo toho, abyste dávali z hemo jeden combo point, dáváte rovnou dva. Na 12 vteřin je to silný, většinou se to používá zároveň s Shadow Dance a spamujete potom ambush Avis a hodně to bolí. Preparation, 5-minutový cooldown, když ho použijete, resetne to cooldowny sprintu, vanishe, evasion a disarmu, který, jak tak na to koukám, jsem přeskočil společně s dalšíma abilitama. Takže vám to vlastně resetne sprint, resetne vám to evasion, resetne vám to disarm a resetne vám to vanish. Takže dismantle, to je disarm rogun, na 1-minutový cooldown, 8 vteřin disarm všeho, co mají v ruce. Pozor, funguje to i na huntry, jo? Takže normálně se to nebojte použít i proti huntrům, funguje to, nemůžou střílet do vás, jo? Můžou používat jen pár abilit. Fan of Knives, to je AOEčko pro vás, hodíte nože kolem sebe a dá to jeden combo point na nepřítele. Perfektní, když třeba hledáte roguny nebo někoho, kdo zalez do steeltu, použijete AOEčko a hned ho vyndáte. Marked for Dead, to je talent. A ten, když ho použijete, tak nahodíte na nepřítele 5 combo pointů. Buch, 5 combo pointů. A když ho zabijete, jo, tak se vám ten minutový cooldown resetuje. Takže vy třeba zabijete pomocí tohodle nějakého nepřítele, okamžitě se vám resetuje Marked for Dead a zase ho nahodíte na někoho jiného. Jo, a takhle to můžete v podstatě furt spamovat podle toho, jak rychle zabijete. Tak, kick, to je klasický interrupt. Jo, interruptne nepříteli cast a nemůže castit 5 vteřin ty spely, který castil. Takže když castí heal a vy ho kicknete, tak nemůže 5 vteřin healovat. Cloak of Shadows, tohle nemají rádi jakýkoliv kásteři. Když to nahodíte, za sebe shodíte všechny magické věci. Jo, všechny dotky a všechny takovýhle hrůzy. A za B jste 5 vteřin vůči jakýkoliv, úplně jakýkoliv magii imunní. Jo, takže na 5 vteřin tak vám caster třeba neudělá vůbec nic, jo. Snaží se castit fear, nic. Hodí do vás chaos bolt, nic. Prostě vůbec nic vám to neudělá, jo, a má to jenom minutový cooldown. Takže naprostá paráda. Blind. Jeden z kontrolů rogun, 2 minuty cooldown, když ho použijete, oslepíte nepřítele a on takhle bude chodit, jo, a šeškovat, nebude moc nic dělat. V PvPčku to trvá, myslím, 8 vteřin. V PvEčku tak těch 60. Stealth, to je jasný, když ho použijete, zalezete do stealthu a můžete používat svý stealthovací ability. Můžete používat svý stealthovací ability, který vám za chvíli ukážu. Vanish, tak ten vás hodí do stealthu, a na 3 vteřiny jste ve vylepšeném steeltu. To znamená, že vás nevytáhnou z kombatu žádné dotky a takové ty věci. Jo, takže když to dáte, vidíte, normální steelt tak nemůžete používat, když jste v kombatu. Jo, to je tady to, že tu máte ty mečíky, to je, že do vás jde nějaký nepřítel nebo do vás útočil. Jo, takže já teď spamuju steelt a nemůžu nic, protože po mně jde tenhle šašek, jo, ale dám vanish. A okamžitě se zbavím kombatu, okamžitě zalezu do steeltu a na 3 vteřiny jsem ve vylepšeném steeltu, že mě nevytáhne žádný damage z něj. Jo. Normálně, když vám dá někdo AOEčko, tak vás ze steeltu vytáhne. Ale když použijete vanish, tak na 3 vteřiny vás z něj nevytáhne. Throw, to je úplně zbytečný. I když ne, je úplně zbytečný. Někdy se to hodí, když jste přimražen a nepřítel má málo HPček. Použijete to a hodíte po něm pár nožů. No. Nestojí to nic, jenom se to kástí půl vteřiny. Feint. Zajímavá abilita, zase některé roguny vůbec nepoužívají, je to chyba. Chyba prostě. Když ho použijete,
Za A má to pěkný efekt a za B sníží to damage všech AOE sraček, jo, takže když někdo hodí AOEčko na zem, tak to sníží o 50% a zároveň, když si ho vylepšíte v talentech, tak to sníží damage o 30% na 5 vteřin. Jo, takže vy spamujete tohleto a máte snížený damage do vás o 30% celou dobu. Jo. Je to samozřejmě talent, elusiveness, ale je to naprosto úžasný. Redirect, skvělá abilita, nahodíte 5 combo pointů na jednoho nepřítele, jenže jste si uvědomili, že musíte jít do tohohle nepřítele, takže dáte redirect, ty combo pointy z tohohle se přehodí na něj, jak vidíte, jo, a pak už ho jenom klasicky masíte. Tak, a pomalu ale jistě se dostávám ke stealthovým abilitám, ještě tady jednu, Crimson Tempest. To je AOE damage a zároveň AOE krvácení. No, takže vy nahodíte combo pointy a potom můžete použít tohleto. Kolem vás to udělá takový nože. Já vám to předvedu, abyste neřekli, že jsem žid. Jo, nahodilo to krvácení a zároveň mu to dalo nějaký damage. Jo, spíš PvE abilita než PvP, ale když chcete nastakovat nepříteli krvácení ještě navíc, tak to můžete použít. Tak, a stealthový ability. Ty jsou nejzajímavější, protože Roguna je zaměřená na ten stealth. Sup. Tenhle jistě každý důvěrně zná. Je to nepříjemná věc v PvPčku, nikdo to nemá rád. Někdo k vám naběhne, dá vám sup a nad hlavou se vám točí tyhle ty ptákoviny a vy nemůžete nic dělat. Například 8 vteřin. Jo. Následně po těch 8 vteřinách vám dají sub znova na 4 vteřiny, jo. Potom na 2 vteřiny, jo. A pak většinou začnou se stunem a tak dále. Prostě je to neskutečně dlouhý kontrol, ale zase funguje sub jenom na nepřátele, který nejsou v kombatu. Jo. Takže když nepřítel je v kombatu, tak mu sub nedáte. Cheap shot, stun ze steeltu, dáte ho 4 vteřiny, stun. Jednoduchý. Jo, potom ho můžete zkombinovat třeba s kidneyshotem, jo. Bum. Další 4 vteřiny stun. Tak, Evis, ten tu mám jenom vytáhlej, protože kvůli Shadow Dance, takže to je vlastně ta abilita, která dává ten největší damage. A Garrote. Skvělá věc. Když ho použijete, nahodíte na nepřítele krvácení a na 4 vteřiny má silence. Takže se většinou používá na healery, nebo prostě castery a tak dále. Nahodíte jim silence, zároveň krvácení a ještě combo pointy. No a už tu máme ve finále jenom ambush. Jo, což je prostě velký damage ze steeltu. Tak, já ještě zabiju tohle šaška. No a to jsou všechny ability. Teď bych vám řekl něco málo o těch talentech. Ty jsou u Roguny některý docela dost zábavný. Nightstalker, tak když jste ve steeltu, zvýší vám to vaši rychlost o 20% a první abilita, kterou použijete, tak je o 50% silnější. Jo, takže když tohle máte, tak ve steeltu jste o 20% rychlejší a když třeba použijete ambush, tak je o 50% silnější. Jo, používá se to spíš na low levely, tady na max levelu až tolik ne, protože tenhle ten prostřední talent, subterfuge, ten je prostě podstatně silnější. Jo. Tenhle ten talent funguje tak, že vy vlastně, jakmile prolomíte steelt, tak díky tomuhle talentu ještě následující 3 vteřiny jste ve steeltu a můžete používat všechny vaše steeltové ability. To znamená, že dřív třeba na starých pačích tak to fungovalo tak, že Roguna dala jeden útok ze steeltu, takže si vždycky musela pořádně promyslet, jestli dá cheap shot, garot, jo, nebo ambush. Teď máte 3 vteřiny k dobru, takže vy můžete zkombinovat třeba cheap shot, garot a ještě stihnete ambush. Jo, a potom dáte Evis a je hotovo.
No, takže tohle je nejsilnější abilita. Na dalším datadisku ji nerfnou, že nebudete ve stealthu, ale můžete furt ty 3 vteřiny používat všechny tyhle ability. Ale tady právě zároveň s tím jste 3 vteřiny ve stealthu a nemůže vás nikdo targetnout. Shadow Focus. Všechny ability, které použijete ze stealthu, jsou 85% levnější na energii. Jo. Zase je to spíš PvEčko, když nahodíte třeba Vanish a použijete Garrote, tak nahodíte krvácení prakticky zdarma. Deadly Throw, to je stará abilita, nabijete combo pointy a hodíte damage na dálku a zároveň zpomalíte nepřítele na 6 vteřin. Zároveň, když to máte 3 combo pointy nebo víc, tak to interruptne nepřítele. Jo? Takže je to interrupt na dálku, dalo by se říct, ale už se tolik nevyužívá. Nerf Strike, když ho máte, tak jakýkoliv váš stun, kidney nebo chipshot zredukuje damage hráčů o 25% a healing na ně o 10% po následujících 6 vteřin. Takže jakmile se prolomí stun, tak mají snížený damage o 25% a healy do nich jdou jenom o 10%. Jo, takže parádní záležitost. Ale nejvíc se samozřejmě využívá tenhle ten talent, záležitost, my god. Combat readiness, dvouminutový cooldown, když ho použijete, tak se vám nahodí takový buff na 20 vteřin a každý damage do vás vám sníží následující damage o 10% a nastakuje se to až na 50%. Takže vy můžete teoreticky mít 20% snížený damage o 50%. Teda 20 vteřin je 20%. Jo, můžu vám to předvést? Musím vám to předvést. Tak, nahodím tady na týpka. Ještě si to vyndám z talentů. Hodím to, oni do mě útočí. No a tady vidíte, že Combat Insight, který se stakuje, jo, 40%, 50%. Jo, a teď to drží celou dobu, co do mě útočí a co funguje tohleto, tak vydrží těch 50%. Jo, o 50% snížený damage. Skvělá věc. Tak, co dál? Cheat Death. Zase starý talent Trogun, který už, no, ještě se používá v arénách, aby zachránil situaci a tak dále. Když už skoro umíráte, nebo už vám dávají finální ránu, která by vás normálně zabila, tak vám to hodí HPčka na 10% a sníží veškerý damage, který do vás následující dobu bude o 85% na 3 vteřiny. Jo. Je to každých 90 vteřin, jo, takže jakoby ošálíte smrt. Jo, ale nevyužívá se to až tolik jako ten Elusiveness. Leeching Poison, tak to vám dá možnost dát si poison, který vás bude healovat za damage, který budete dávat. Jo. Nahodí to na nepřítele takový debuff a jakýkoliv damage do něj, co dáváte, tak se healujete za 10% z toho. Když použijete Shiv, tak instantně to healne za 5%. Jo. Používá se to v PvEčku, aby vás healeři tolik nemuseli healovat, jinak v PvPčku až tolik ne, protože tyhle dva talenty jsou lepší. Elusiveness, tak jak už jsem říkal, když použijete Feint, snížíte damage o 30%. Tak, pohybový talenty, ty jsou parádní. Cloak and Dagger znamená, že když dáte jakoukoliv abilitu ze stealthu, dostanete se přímo k nepříteli a přímo za jeho záda. Má to 40-yardový, má to efekt prostě na 40 yardů, jo, dosah. Takže vy prostě stojíte, já nevím, řekněme tady, nepřítel vám utíká a najednou buch, stojíte za ním, stunujete ho, zabijíte ho. Jo. Náhodou se portne, jo, a jelikož jste ještě 3 vteřiny ve stealthu, tak to máčknete znova a jste zase u něj. Funguje to trochu jako starý Shadow Step, akorát, že úplně po každý, co jste ze stealthu. Jo, takže nemusíte čekat těch 20 vteřin cooldown. Shadow Step teda, jak jsem řekl, funguje podobně, jen s tím rozdílem, že ho můžete používat i bez stealthu.
A bohužel je jenom na 25 yardů, což je docela smutný. Takže buch, a najednou jste za nepřítelem a zvýší se vaše rychlost o 70% na 2 vteřiny. Tak, a poslední talent a asi ten nejšikovnější v těchto pohybových talentech je Burst of Speed. Když si ho nahodíte, tak si zvýšíte rychlost o 70% a odstraníte jakýkoliv zpomalovací efekty. A ještě to neprolomí steel. Jo. Takže prostě Roguna může tohleto spamovat, jo, protože to stojí 15 energie a může se v podstatě celou dobu pohybovat o 70% rychleji, takže utečete skoro všem. Jo. Zároveň to odstraňuje zpomalovací efekty, takže když vám dá někdo zpomalení, ne, v žádném případě, mášknete to znova a odstraníte a běžíte jak o závod. Tak, Prey on the Weak, bombastická věc, když dáte nějaký disable, jako je stun, blind, sub a tak dále, tak damage do těchto těch targetů, co to mají na sobě, je zvýšený o 10%. Takže vy dáte nepříteli stun a o 10% máte zvýšený damage. Paralytic poison, bombastický jed, non-lethal, lethal, který vlastně se nastakuje a když se nastakuje na 4 staky, tak dá stun nepříteli na 4 vteřiny. Nejzajímavější na tom je, že nemá, není spojený s ostatníma stunama. Takže vy třeba dáte cheap shot, potom dáte kidney, který je snížený, protože cheap shot a kidney jsou ve stejné kategorii, a potom se vám nastakuje paralytic poison a ten na 4 vteřiny dá zase další stun. Je to hrozně silný, na dalším datadisku ho odstraní a když použijete shift efekt, tak na 4 vteřiny přišpendlíte nepřítele k zemi. Špinavý triky, gouge a blind nestojí žádnou energii a neprolomí je bleed efekty. Jo, takže tady hned ukážu. No tak. No, nahodím krvácení. Nahodím gouge. A vidíte, bleed efekty stále fungujou a nepřítel stále krvácí a postupně umírá, jinak by se to samozřejmě prolomilo. Tak, 90kový talenty, ty jsou některý docela dost legrační. Nejlegračnější je samozřejmě Marka, jo, která nahodí 5 combo pointů na nepřítele rovnou a když ho zabijete, tak se rovnou resetne. Shurikentos, tohle vám předvedu. Je to útok na dálku, který nabíjí combo pointy. Jo, a můžete prostě běhat a jenom spamovat shurikeny. Jo, takže z vás range rogů. Je to docela silný. Dřív to bylo ještě silnější, teď to nerfli, jo, že Roguna stačilo jí, aby jenom takhle běhala, házela to a nepřítel prostě umřel. Jo, nevydržel nic. Tak. A Anticipation je talent, hned vám ho ukážu, pasivní, který vám dovolí nastakovat na nepříteli 10 combo pointů. Samozřejmě vždycky vyžerete jenom 5 combo pointů, jo, já to předvedu. Tady vidíte 4 combo pointy, 5 combo pointů. Jo. A tady máte buff, kde vidíte, že máte dalších 5. Teď použiju Evis a mám rovnou 5 combo pointů na něm, který jsem si tam nastakoval a použiju znova Evis. No. Takže můžete mít až 10 combo pointů, ale není to tak užitečné, zase používá se to spíš jenom v PvEčku. Tak, talenty jsem probral, teď glyfy. Můj oblíbený glyf je na Steeled, většina Rogun ho nepoužívá, ale mě to hodně baví, protože snižuje Steeled, čekání na Steeled o 4 vteřiny. Takže Steeled můžete použít každý 2 vteřiny. Jo? Steeled. Vylezu z něj, Steeled, vylezu z něj. Většinou na Steeled stejně čekáte kvůli kombatu, jo, takže ten glyf není až tak užitečný, ale někdy prostě ten Resteeled tak se hodí. Mám ho rád prostě. Nejdůležitější a nejsilnější glyf je Glyph of Blind,
tenhle prostě v PvPčku musíte mít. Když použijete blind, odstraní to z nepřítele všechny dotky. Jo, takže prostě normálně, když byste ho použil a na něm by bylo nějaký krvácení, tak ten blind se okamžitě přeruší, takže jste ho vypotřebovali úplně na hovno. Jo, ale když máte tenhle ten glyf, tak to odstraní z něj veškerý dotky a na 8 vteřin nemůže nic dělat. Většinou se to kombinuje tak, že dáte blind, na 8 vteřin nemůže nic dělat, z vás opadne kombat a rychle naběhnete a dáte sub. Jo, a na 8 vteřin zase nemůže nic dělat. Glyph of Garrot, jednoduchý, zvyšuje silence Garrotu ze 3 vteřin na 4. Je to velká legrace mít silence o 1 vteřinu díl, zeptejte se všech healerů a všech casterů, takže to je hodně silný talent, mám ho hodně rád. Jinak další šikovní jsou Cheap Shot, který se zvýší jeho stun o 0.5 vteřiny, jo, takže místo nějakých 4 vteřin je to 4.5, jo, je to znát, nebojte se. Ambush, to je jenom ambush na dálku, to tolik nevyužijete, ještě je to jenom 5 yardů. Gouch, tenhle ten, když ho máte, tak můžete použít gouch ze všech směrů. Normálně potřebujete, aby gouch můžete použít jen, když se na vás nepřítel dívá, prostě zepředu. Jo, nemůžete ho použít zezadu. Takhle to odstraní tuhle tu problematiku a můžete ho používat jak chcete. Další glyf, Hemorrhage, ten je skvělej, protože nahazuje vaši pasivku, kdy jakýkoliv krvácení, co dáte na nepřítele, tak zvýší damage do něj. Jo, ty pasivky vám ještě ukážu, na ty jsem pozapomněl, stejně jako na jeden talent. Takže tato pasivka Energy Recovery je ze Slice and Dice, jo, to je těch 8 energie každý 2 vteřiny. Find Weakness, jakmile použijete nějakou abilitu útočnou ze Steeltu, tak na 10 vteřin útočíte do nepřítele, jako kdyby neměl žádný armor. Je to jako u Variora, jo, akorát vy to musíte používat právě že ze Steeltu. Tak, Fleet Footed, máte pasivně zvýšenou rychlost o 15%. Honor Among Thieves, když někdo útočí do vašeho targetu a dá kritku, nahodí to na váš target jeden combo point. Může se to stát každý 2 vteřiny. Master of Sublety, útoky ze Steeltu a po prolomení Steeltu na 6 vteřin, tak jsou zvýšeny o 10%. Zvýšený damage poisonu o 5%, mastery, to už jsem říkal. Relentless Strikes, to je hodně důležitý talent, dřív to bylo děsně užitečný, teď je to ještě užitečnější. Jakmile použijete combo pointy na jakoukoliv abilitu, jo, což použiju teď, tak se vám, tady vidíte 25 energy, tak se vám dá 25 energie. Jo, tak za každý combo point je ta šance o 20% větší, takže když máte 5 combo pointů a použijete třeba Kidney Shot, který stojí 25 energie, tak ho máte, dalo by se říct, zdarma, protože okamžitě dostanete 25 energie. Safe Fall, máte redukovaný damage spádu. Tohleto tak je právě ten zvýšení damage krvácivých abilit, jo, jako je Rapture. A máte o 35% větší damage do targetů, na kterých je krvácení. Takže si sablety rogunou vždycky nahoďte krvácení a pak teprve začněte používat ty silné ability. Sinister Calling, zvýšení agility o 30%, proto se stakuje agilita. No a Swift Blade Scanning, to je o 10% zvýšený attack speed, což má úplně každá roguna. Tak, ty glyfy, ty jsem asi tak nějak probral. Ještě tenhle je docela zajímavý, Glyph of Recovery, když máte na sobě zaplý healování, tak healy od jiného healera, nebo healy na vás, tak jsou o 20% silnější. Jinak Smoke Bomba, zvýšení doby její z 5 vteřin na 7 vteřin, to je docela užitečný. A jinak až tolik toho tady není. Ty minory, tak jediný důležitý, který prostě musíte mít, tak je Blurred Speed.
Když použijete sprint, tak nejen, že se zrychlíte, ale můžete běhat po vodě. Takže to je docela důležitý. Glyph of Decoy, když dáte vanish, jo, tak se tady objeví vaše atrapa. Jo. Může to někoho zmást, ale nejhorší na tom je, já to nevyužívám, nejhorší na tom je, že lidi ví, kde jste se vanishli. Jo, takže většinou tam hodí někam v okolí, do okolí AOEčko a vyndá vás to. Takže to nedoporučuju. No a Glyph of Safe Fall, to vám zase sníží znova damage spádu. Takže už pomalu jako damage spádu nemáte. Tak, tohle jsou všechny ability, všechny glyfy, všechny statistiky a všechny další skvělé věci. Probral jsem to komplet. Ještě na jednu jedinou abilitu jsem zapomněl, a to je Shrouda. Tu, když použijete, má 5-minutový cooldown. Tak kolem sebe máte, tady vidíte, jo. Až sem to dosáhne, tak všichni v tomhletom okruhu jsou neviditelní. Používá se to v arenách, vždycky to Roguna spustí na začátku a nepřítele zničí, protože jsou oba dva neviditelní a nepřítel většinou nečeká, odkud to přijde. No. Tak, tím by to bylo komplet uzavřený. Nějaký tipy, triky, další věci, které se vám hodí. Rotace. Rotace je docela jednoduchá. Doporučuji, jsou dvě možnosti. Buď si nahodíte Slice and Dice pomocí Premeditation, kdy vám to dá dva combo pointy a díky tomu si můžete hodit to Slice and Dice a dobíjí se vám potom z burstu energie. Jo. A teď spustíte Cheap Shot, Garrot, Ambush, Eviscerate, jo. A většinou potom, já to tu teď nemám, Marked for Dead a Kidney Shot. Jo, jakmile dáte ten Kidney Shot, já se vrátím do Shrineu a tam vám to prostě ukážu na figuríně. Jakmile dáte Kidney Shot, tak doporučuji spustit Shadow Dance a spamovat Ambush a Evis. Takže, jak vidíte, nahodím si Slice and Dice ze Steel Tool. Doběhnu k nepříteli, ještě si změním talent rychle. Doběhnu nepříteli, dám mu stun, krvácení, ambush, stihnul jsem všechno. Teď Kidney Shot doporučuju, Shadow Dance a spamujete ambush. Spamujete ambush, Evis, jo, a takhle, dokud nepřítel nechcípne, pak dáte Mark of Death, Evis. Jo, takhle dáte několik Eviscerateů za sebou. No samozřejmě zase držte se furt za nepřítelem. Furt za nepřítelem, porcujte ho zezadu. Tak to by byla jedna rotace, je jich jako mnohem víc, jo. Můžete prostě vynechat ten stun na začátku, když jdete proti casterovi, nahodit prostě jenom krvácení, tím mu dáte silence a potom spamovat ambush, jo, nebo nemusíte nahazovat krvácení, no krvácení musíte nahodit vždycky, abyste měli o těch 35% větší damage. Ale je jich strašný množství, jo. Můžete to kombinovat se Shivem, Paralytic Poisonem, jo, že prostě přišpendlíte nepřítele k zemi na 4 vteřiny a dáte mu silence jenom, jo. To je další open, ten se hodí. Potom je jich mnohem víc, jo, kdy prostě máte glyf na hemo, nahodíte jedno krvácení a pak vesměs jenom stunujete a ambushujete. Je toho děsná kopice, jo, udělám potom videa jenom s openama, který by se vám mohly hodit. Nějaký další triky, rozhodně doporučuju vždycky, když máte málo, vanish, utéct, jednoduchý. Potom se dohýlujete přes tuhle hovadinu, jo, nemusíte zbytečně umírat, jo, nemusíte zbytečně jako si myslet, že jste Superman a neporazitelný, ne, vždycky klidně můžete utéct. Není v tom žádný problém. Chain. Neskutečně ošklivej chain kontrolu. Dáte sub na 8 vteřin, pak ho dáte znova na asi 5 nebo 4 vteřiny, pak ho dáte znova na 2 vteřiny a když už nemůžete sub, dáte cheap shot, jo, nabijete si 5 combo pointů, dáte kidney shot,
3 vteřiny a dáte blind. Jo? Jakmile dáte blind, na 8 vteřin on nemůže nic dělat, vy se dostanete z kombatu, jak vidíte, zalezete znova do steeltu, jo, a dáte sub, cheap shot, kidney. A takhle udržíte jednoho nepřítele v kontrolu třeba 30 vteřin, jo, nebo i delší dobu. Většinou lidí to děsně nasere, jo, takže vám to vřele doporučuji. Určitě to zkombinujte i s Gojem. Jo, ten mám teď na fokus. Jo, což jsou další vteřiny, který naštvou toho člověka. To je nějaký ten control chain užitečný. Další věci, pořiďte si tuhle tu stavku, když ji použijete, nemůžete ji použít v arenách, vyhodíte tohohle mága, většinou je to skvělý na nalákání nepřátel. Oni k němu doběhnou, diví se, ježišmarja, co to tady dělá v BGčku, buch a zabijete. Další zajímavá věc, jelikož nemůže být Tauren rogu, tak si to musíte upravit pomocí tohohle předmětu, buch a jste Tauren rogu. Jo, většinou to docela lidi překvapí, když na ně naběhne Roguna Tauren, jo, takže je to spíš takovej fun předmět. Doporučuji engineering teď, protože je tam spoustu věcí jako raketové boty, který zvýší vaši rychlost. Jo. Tohle skákadlo, který mění gravitaci a vyhodí vás prostě do vzduchu. Tadle glida, díky kterým můžete prostě lítat krásně třeba v ABčku z jednoho pointu na druhý. Jo, takže engineering se určitě hodí, jo. Nebudu ani vysvětlovat burst v rukavicích. Jo, ten je opravdu hodně užitečný. A teď tady koukám, že dokonce ani ho tu nemám nahozený, což je docela smutný. Jsem ty rukavice kupoval jako poslední. Jo, velká chyba. No. Každopádně tohle by byla asi guida na Rogunu, na sublety, co dál mě nenapadá, pokud máte ještě nějaký dotaz, určitě pište do komentářů, pokud se vám to líbilo, dejte like a pokud chcete vidět i další, určitě odebírejte. Já se pokusím vzpomenout, na co jsem tak mohl ještě zapomenout, co by se vám mohlo hodit a to dám do následujících dvou videí. Tak jo, zatím se mějte, tady Doč a doufám, že vás to aspoň trochu pobavilo.